No, jak jsem se konečně dostal k tomu, že jsem šel ochutnat tu VTF Fantu. Fialová záhadná příchuť, o který nikdo neví, co to je. Ani samotná Fanta to asi neví. Budu moc rád, když mi do komentu napíšete, jak to chutnalo vám, protože já fakt nevím. Tady napsáno zero cukru a otazník, pochopitelně. Tak jsem se podíval i na složení. A tam se dozvíte, že to obsahuje aromata jako sladký brambor, jablko, řetkvička a třešeň. No a pak to má tuhle tu hnusnou barvu, která mi připomíná aviváš. Ale jako nevím, je to prostě sladký a díky té barvě nechci říkat, že jsou to borůvky nebo něco takového. Kdyby to bylo čirý, tak prostě nevím, co to je. Mně to absolutně nic nepřipomíná, prostě je to sladký. Jak prostě nějaký rozmočený bombony v sodovce, nebo nevím. No a co říkáte na tyhle ty nový víčka? Mně totiž dost se